Čtení z knihy moudrosti. Bůh neudělal smrt a nelibuje si, když hynou živí. Ale všechno stvořil, aby to bylo. Stvořené věci na světě přinášejí prospěch, jed z houby v nich není. Ani smrt na zemi nevládne. Spravedlnost smrti nepodléhá. Vždyť Bůh stvořil člověka k nesmrtelnosti, udělal ho jak obraz vlastní přirozenosti, ale ďáblovou závistí přišla smrt na svět, zakusí ji ti, kdo jsou v jeho moci. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Sestry a bratři, jako vynikáte po každé stránce ve víře i ve slově, v poznání, ve vší horlivosti a lásce, kterou jste od nás přijali, tak se vyznamenejte i v tomto díle lásky. Znáte přece milost našeho Pána Ježíše Krista. On, ačkoliv bohatý, stal se pro vás chudým, aby vy jste zbohatli z jeho chudoby. Nebylo by totiž dobré, že byste jiným v tísni ulehčili a sami do ní upadli. Spíše má nastat jakési vyrovnání za nynějších okolností to, co vám přebývá, jim prospěje v nedostatku, aby zase jejich přebytek doplnil to, co potřebujete vy. Tak se to vyrovná, jak stojí v písmu. Kdo nazbíral mnoho, tomu nepřebývalo. A kdo málo, neměl dostatek. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Ježíš se vrátil lodí na druhý břeh a už se kolem něho shromáždil veliký zástup. Když byl ještě na břehu moře, přišel k němu jeden z představených synagogy. Jmenoval se Jairos. Jak ho uviděl, padl mu k nohám a snažně ho prosil. Moje dceruška umírá. Pojď, vlož na ní ruce, aby byla zachráněna a žila. Ježíš s ním odešel. Velký zástup šel za ním a tlačili se na něj. Byla tam jedna žena, která trpěla krvácením. Mnoho zkusila u mnoha lékařů a celý svůj majetek vynaložila na léčení. Ale nic jí nepomohlo, spíše jí bylo čím dál hůř. Když slyšela o Ježíšovi, šla v zástupu lidí a zezadu se dotkla jeho šatu. Řekla si totiž, jestli se dotknu třeba jen jeho šatu, budu uzdravena. A hned jí přestalo krvácení a pocítila na těle, že je ze svého neduhu vyléčena. Ježíš i hned v sobě poznal, že z něho vyšla zázračná moc. Obrátil se proto v zástupu a zeptal se, kdo se to dotkl mých šatů. Jeho učedníci mu odpověděli, vidíš přece, jak se lidé na tebe tlačí a ptáš se, kdo se mě to dotkl. Ale Ježíš se rozhlížel, aby uviděl tu, která to udělala. Tu přišla ta žena, celá ustrašená a rozechvěná, věděla dobře, co se s ní stalo, padla před ním na zem a pověděla mu celou pravdu. On jí na to řekl, dcero, tvá víra tě zachránila. Jdi v pokoji a buď zdráva zbavena svého neduhu. Zatímco ještě mluvil, přišli lidé z domu představeného synagogy se zprávou. Tvá dcera umřela. Proč ještě mistra obtěžuješ? Ježíš zaslechl, co se tu mluvilo a řekl představenému synagogy. Neboj se, jen věř.
Nedovolil nikomu, aby šel s ním, jenom Petrovi, Jakubovi a jeho bratru Janovi. Přišli k domu představeného synagogy a viděli tam rozruch. Lidi jak pláčou a velmi naříkají. Vešel dovnitř a řekl jim: proč jste tak rozrušení a pláčete? Dítě neumřelo, jenom spí. Posmívali se mu. On však všechny vykázal ven, vzal sebou otce dítěte i matku a své společníky a šel do světnice, kde dítě leželo. Vzal ji za ruku a řekl: Talita kum, to znamená: děvče, říkám ti, vstaň. Děvče ihned vstalo a chodilo. Bylo jí 12 let. Lidé byli úžasem jako bez sebe. Ježíš jim přísně přikázal, že se to nikdo nesmí dozvědět. A řekl jim, aby jí dali jíst. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak mě vždycky na tom příběhu o Jairovi a jeho dceři zaráželo to, jak se tam zvláštně chová to okolí Jaira. Jak tam se chová velmi necitlivě a až tak jako výsměšně. Za prvé, když mu zemře dcera a on je tam před Ježíšem, tak mu to oznámí tím způsobem, jakým by si asi člověk nechtěl vyslechnout zprávu, že mu zemřelo dítě. Proč ještě obtěžuješ mistra? Tvá dcera zemřela. To musí být asi jako velká dávka tuposti, aby někdo takovýmhle způsobem oznámil otci úmrtí jeho dítěte. No a za druhé, když Ježíš přijde a setká se tam s těmi plačkami, které tam naříkají a pláčou, a řekne jim: dítě nezemřelo, jenom spí, tak titíž lidé, kteří tam předtím naříkali a plakali, se najednou začnou vysmívat. A ten přechod z ničeho nic, od pláče ke smíchu, tak ten mě tam v tom příběhu přijde taky velmi zvláštní. Tak pojďme se tady u těch dvou momentů zastavit, u těch dvou provokujících momentů. Za prvé, to, jak oznámili Jairovi, že jeho dcera zemřela. Já mám pocit, jestli zatím, jakým způsobem mu to říkají, tak nemůže být až taková výčitka, případně výsměch, jako v tom smyslu, že ten Jairos, který měl tu svou dceru velmi rád, má dceruška umírá, říká Ježíši, používá tam tu zdrobnělinu dceruška, tak najednou tu svou dcerušku, když jde hledat toho Ježíše, musí opustit a nechat jí v téhle kritické hodině samotnou. A jestli tím, jakým způsobem mu to ti jeho služebníci nebo kdo to byl z jeho domu oznamují, tak jestli mu tím nechtějí taky trošku vyčítat: no to jsi tedy pomohl. Odešel si od té své dcery a šel si hledat toho zázračného mesiáše, k čemu ti to bylo? Tvá dcera stejně zemřela. A místo, aby si tam byl a držel si ji v náručí, tak si odešel a tvá dcera zemřela bez tebe. Jestli zatím nemůže být i tahle výčitka, případně výsměch, že byl takhle bláhový, že šel spoléhat na nějakého zázračného mesiáše, místo aby zůstal u své dcery. Jairos to musí všechno pustit ze svých rukou, protože bez toho by nemohl jít hledat Ježíše. Musí se spolehnout na to, že to půjde dál i bez toho, aby on se svými vlastními silami o tu svou dceru staral, protože jde hledat Ježíše. No a jestli tedy úkolem nás křesťanů taky nemůže být to, že zbuzujeme jako podivné pozdvižení obočí nebo kroucení hlavou nebo případně výsměch, kdy to pustíme ze svých rukou, ty záležitosti, které v našich rukou jsou, a budeme hledat Ježíše, aby se toho ujal. To jsou takové příběhy lidí, které občas slyšíme,
že se setkali s Kristem právě tehdy, kdy jim něco bylo vzato z jejich rukou, kdy skončili úplně na dně. Kdy se jim jejich život rozpadl, kdy se jim rozpadla rodina, nebo kdy se jim rozpadlo jejich zdraví. A přesně v té chvíli, kdy byli donuceni, že už to ze svých rukou musí pustit, tak najednou se setkali s Bohem. A nebo také příběh české církve, příběh plzeňské diecéze. Konec konců, zvláště teď, kdy proběhla první fáze synodního procesu. My tady v Plzni ještě se opájíme z toho, že nás chodí do kostela celkem hodně, když se tady rozhlédneme kolem sebe v katedrále. Kdybychom to ovšem převedli na procenta, tak bychom zjistili, že je to možná méně než na kdejaké vesnici v okolí Plzně. No a snažíme se to ještě vybrat svými vlastními silami, ale kdybychom se podívali někam do pohraničí, do Sudet, tak bychom zjistili, že to už se opravdu nedá. A že kněží, kteří tam působí, tak mají pocit, že se tam stali těmi, kdo farnostem poskytují paliativní péči, aby zánik těch farností byl co možná nejméně bolestný a na vlastní síly už se opravdu spoléhat nedá, protože už jsme se dostali na dno. Hloubš už se klesnout nedá. Biskup Tomáš má ve své knize Biskup na snowboardu tu úsměvnou poznámku, že kněz v takové farnosti skončí tak, že si buď to najde ženu, nebo začne chlastat, nebo se z toho zblázní, a nebo doroste ke svatosti, ale ta poslední možnost je nejméně pravděpodobná. Ale přesto bych řekl, že to stojí za to zkusit. Přestože ta poslední možnost je nejméně pravděpodobná a přestože když narazíme na dno, třeba tady jako naše diecéze, tak buď to se z toho zblázníme, nebo se najdeme nějaké šidítko, nějaké náhradní řešení, tak pořád je tam ta poslední možnost, že v tom najdeme Boha. A buďme hazardními hráči, kterým stačí naděje na výhru, aby do toho šli. Pojďme do toho, protože ta poslední možnost tam pořád ještě je. Když to pustíme ze svých rukou a on do toho vstoupí, kdo ví, jestli se nestane podobný zázrak jako v tom dnešním evangeliu o Jajirově dceři. Ta druhá překvapivá reakce v tom evangeliu je reakce plaček. Plaček, které se začnou smát, když tam Ježíš řekne, dítě nezemřelo, pouze spí. Role těch plaček je zdůraznit beznaděj rodičů a příbuzných toho dítěte. A ne, proto pláčou, proto tam dotváří atmosféru toho holkaní, aby bylo jasné, že když zemřela dcera, tak je to beznadějné. A najednou tam přijde Ježíš a začne tam hlásat tu svou zvláštní naději a stane se tam takovou absurdní postavou, že vzbuzuje smích. No a jestli my křesťané bychom neměli být také takovými šašky světa, kteří vzbuzují smích, protože tam, kde je evidentní, že všechno je špatně, tak najednou říkají, že to tak být nemusí. A že když člověk klesne na dno, tak dno je tím místem, do kterého přišel Bůh, když se vtělil. Dno je místem, kde je možné se s ním setkat. A dno je místem, kde je také možné zakusit to, že když to pustím ze svých rukou, nebo bude to vytrženo z mých rukou, tak je to příležitost, aby to vzal do svých rukou Pán. A jestli my jako křesťané nemáme procházet světem jako šašci, kterým se všichni budou smát, protože budeme hlásat tuhle naději uprostřed beznaděje. Tuhle absurdní představu, že beznadějí to nemusí skončit, i když všem okolo je jasné, že ano.